Nevidíte, že stopí, tak rozhodala louka. A tak na louce to nevadí. Jsi z toho, jsi z herky, z Pily. Od barana z Pily. No, od barana, jo, jo. Dávno, dávno tomu. Já si dělám slova, říkám. Já jsem vás to jmenil, jo. A už tam neděláš? Ne, ne, ne. Už dlouho. Ty krásně to jenom na širokáč? Ne? Hodně nebýt, žijte ze stopy! Vůbec! Louka na stračí! To nepůjde! A ne! Aha. Tak tam ten borač nejvíc dole, ten má trošku zpustěno. To půjde. Na postu 26, jo? To půjde. Vám je to všechno.